Crystal, tohle z toho, takže good game. Tak. Já jsem idiot, to není možný. Jej, webka je zase na novém místě a počkej, ještě než začneš psát ten komentář, proč je ten stativ u té postele, tak nic se tam netočilo, to je takový, řekněme, doplněk, taková dekorace, jo? Jo. Dekorace. Zdravím všechny, moje jméno Jogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další Royálko a tentokrát je tady další pohyb s webkou. Tentokrát by to mělo být opravdu finální místo, když to zase minule to, při minulých videích to bylo zase tady, teď už je to zase tady jako kdyby jsme točili nějaký starší video, ale co jsem na to tak koukal a co jsem četl vaše komentáře, tak to bylo takhle prý lepší a měli jste pravdu. Ještě jsem s tím teda trošku hejbal, myslím si, že je to možná ještě o trošku lepší, než to bývalo dřív. Každopádně nesnáším okecávání, ale vždycky to hrozně okecávám a teď to okecávám tím, že to okecávám. Dneska si teda zahrajeme Draft Challenge. Grand Draft Challenge jsem hrál, potom jsem hrál i Classic Draft Challenge. Dneska si zahrajeme teda jenom tu Classic Draft Challenge, protože Grand Draft Challenge už jsem jel, za to už jsem utratil 100 gemásků, ale podívejte se, co mi padlo z Grand Draft Challenge. Já si myslím, že je to peckovní. Princezna, tu bych chtěl mít na levelu 3 určitě, protože ta už nejde lognout jedničkovým logem. A to je strašná výhoda. Jak můžete vidět, tak tady mám teda Draft Challenge, což je teda ta Classic Draft Challenge, a potom je tady Draft Challenge ta... Hloupost. Jo, ta s těma 9 vinama je z Classic Draft Challenge, ta jak byla za free vstup. Free scoot. Potom tady byl teda Grand Draft Challenge, v tý jsem dal 7 výher. Jak vidíte, tak jsem z toho dostal 7600 goldů, 330 karet a ty dobrý věci, jak jsem vám říkal. Nebo jak jste spíš viděli. A jo, tak tady jsem měl friendly battle, ty jsem prohrával. To už bych taky radši neukazoval. Čestky zase nemám, jako vždycky žádný. Takže opravdu připravený na video tak, jak se patří. Teď jsem chtěl říct, jakým deckem půjdu, ale ono je to vlastně ta draft challenge. Takže vstoupíme, uvidíme, kolik výher dáme a dneska to bude speciální video v tom, že tady nebudou timelapsy. Tak to je těžký. Já si dám tohle. Rozhodl jsem se, že v tomhle videu nebudou timelapsy. A to proto, protože jste mi psali, že dlouhý videa se vám opravdu líbí, tak já jsem nevěděl, moc jsem teda nevěděl, jestli to mám udělat nebo nemám, ale nakonec jsem se proto teda opravdu rozhodl a bude to teda timelapsovaný, ne, nebude. Nebude to teda vůbec timelapsovaný, takže tohle video v tuhle chvíli, to natáčím asi 2 minuty. A v tuhle chvíli odhaduju, že tohle video může mít i 3/4 hodiny. Pokud teda prohraju první 3 věci po sobě, první 3 útoky, tak tohle video bude mít 5 minut, jo? 10 minut. Ale jinak to vypadá oudem. Hezky Dark Prince, krásný. Tyjo, ale ten Lumber stíhá jako prase. Wow, Dark Prince, nádherná damage, ale teď jsem se tady nehlídal jeho mušketu. Dobrý. Z damage, co jsem mu tam uškodil, vedu. On mi nechal Royal Gianta. To je hodně dobrý. Potom mi nechal Zep, potom... Ty, on mi nechal dobrý věci. To je Magor tenhle člověk. Co on má? Jo, má tuhle tu svině. Doufám, že nepoužije. Použije Baby Dragona. Použije ho teďka, to bych zapnul. Ne, nepoužije. Počkat, já ho tady resetnu. Bum. Tak. Ice Wizard trošku zpomaluje tuhle tu velkou malou svini. Tady bych dal Fire Spiritky na Goblin Barrel. Goblin Barrel je teďka strašně silný. Strašně silný. Od té doby, co na Barrel neplatí Zep, tak je to všechno pro něj strašně dobře. Já jsem teďka nedávno jsem hrál proti Goblin Barrelu a týpek poslal Gianta, Towerka se zaměřila na Gianta a potom poslal Goblin Barrel. A já říkám, tak dobrý, tak mu to zepnu. Zepnul jsem to, co se stane? Goblini z Goblin Barrelu úplně v pohodě přežili a úplně mě doďobali. On pokračoval svým pushem Giant a potom měl snad zatím ještě nějakýho Wizarda nebo co on tam měl a úplně mě dodrbal. On jako nehraje, jo? Tak jo. Opponent left the match! Free crown! Pojďte všichni! Jo, tohle to bychom měli vyhrát. Týpek
tak tohle je štěstí, který se opravdu neděje často. Ale krásný free crown, hezky korunka za korunkou, teďka to šlo. Takže free crown, hned jako první etek, potěší to. Quantum z web. To asi nebude ten oficiální klan, určitě ne, to bude nějaký fake klan. Dobře, jedna výhra, zatím to vypadá dobře. Dark Prince a Rage Spell. Asi Dark Prince. Jo, tak tohle, rozhodně Minion Hordu. Tady dáme Ice Wizarda a tady, když se tak koukám na jeho karty, tak si vezmu Barbary, protože on pak může mít dost silnej push a potřebuju i něco ze země, něco silného. Tak, on mi dal Mirror, tak ten bych mu dal taky, kdybych měl na výběr, protože Mirror nikdy nerozdávám. Teda Mirror si nikdy nenechávám, Mirror vždycky rozdám. Tak, půjdeme na stejné straně, jako šel, jako jde on. Co on má? Já vlastně nevím, co on má proti Minionům, já vím vlastně jenom jeho čtyři karty. Ale je tam pošlu prostě let's go. Jevička, Ice Spirit ještě k tomu, Ice Spirit, tak to není dobrý. Tak tady dostanu na prdel. Nebo spíš ten Ice Wizard, ten dostane hodně na prdel. Tak, teď přijde něco jako Giant, ne? Tak, tady to bude hodně hezká fireballka, páni a dámy. Páni a dámy, tohle to byla překrásná fireballka. No moc se nesměj, hochu. Fireball level 8, tak ta byš v pohodě zabila mušketýrku, ale nechci moc mirrorovat v tuhle chvíli. Jestli bych něco měl mirrorovat, tak by to byl asi jedině Dark Prince. V tuhle chvíli fakt nevím. Tak co on má ještě na mě? Vička, zase vička. Zase vička, jdem dál. No ale už jsem aspoň se dostal na tower, no. Tak, co on teďka může udělat? Mušketu? Ať udělá, co udělá, já jsem se rozhodl, že teďka je bez elíku. A tak mu tady plácnu. Takhle dva Dark Prince, ten první musí jít před něj, výborně. Tornádo, který vůbec nepomůže, týpek bez elíku. Yes. Ještě ten druhý Dark Prince si dal. Takže napíšeme well played, i když to zahrál úplně debilně. OK. Elixir kolektor. Jsem vůbec zapomněl, že ho mám. No ono se prej nemá kolektorovat, když už zbývá mi nějak minuta a půl do zápasu. Proč rageuje mušketýru, když ví, že mám úplně, no jako jo, to byla moje chyba teďka, ale on ví, že mám všechno. Já nevím, proč on to... Horší fireball už jsem hodit fakt nemohl. Ach jo, ještě že nemá žádný tank, kdyby měl on toho Dark Prince, co mám teďka já. Poprvý pokládám, ne, po druhý pokládám tuhle army velkou, jej. Tak, teď ready with fireball. No tak to je úplně govnu. Vypadá to, že já tohle týpka budu muset dofireballovat. Juj. On to furt všechno rageuje, přestaň. Uf. Tohle to vypadá taky dobře tady ten attack jako, ale vypadá to, že já ho musím dofireballovat, protože... Lidi, mě napadla jedna strašně špatná věc. On použil tornádo i vičku, takže čekujte tohle. Ty vole, no tak to bylo debilní. To jsem zapomněl na jeho poison. Já ho musím dofireballovat a teď jako fakt ale opatrně. Já už se totiž k němu na towerku nedostanu, mě tam nepustí. Myslím si, že tři fireballky by mohly stačit. Tak teď si jenom nachystat mirror. A nedoběhli, to jsem mohl čekat, že? Tak šup, na towerku. A teda na mušketu jsem chtěl říct, pochopitelně. Tak, teď by mohl položit vičku nebo něco takového, že? A on ji položí, koukejte. Tak ne, nepoložil, tak ji pokládá teďka. Tak, teď to rage, ne? Hodně špatný tenhle ten tan, ano, ale dobrý. Napíšeme, já ho potrolím, koukejte. Ups, napíšeme ups. Ježiš, abych to ještě prohrál. Ještě jsem se bál, že to prohraju. Dobrý, dvě výhry a video už má 10 minut. Tak si to spočítejte.
Berte to jako kdyby tohle byl nějaký záznam ze streamu, jo, takže žádný edit skoro, prostě dlouhý video. Napište mi tady teďka na anketu, jestli se vám tohle dlouhý video líbí, nebo jestli opravdu chcete zpátky ty timelapsy. Protože hodně z vás si na timelapsy stěžovalo a já jsem nějak ani nevěděl proč. Tak co na to? Určitě log. Já mu to všechno pologuju, až on půjde. Hodně dobře jsem si to poskladal, mám takovej celkem standardní, no tak když vidím toho Hograidera, takovej řekněme normální lávadek. Tak, začal bych lávou, cokoliv co on pošle mu můžu lognout, log nemám přechystaný, takže už, to už by teď pošle. On má Royal Jointa, tak to nebude zase taková sranda. Takže furnejsku takhle schovám. Furnejsku nechci, aby vyčnívala. Tak, cokoliv co on ošle, okej, tak teďka, lidi sledujte to fireballka, a teďka si jenom počkáme, až on přidá k tomuhle puši nějaký svoje malinký ty věci, co jsem mu tam naházel já, ty malý kartičky. Já mu lognu úplně všechno, sledujte. Pojď, přihraj. No, tak ježiš, tak on už zase jede Royal Giant. Ale hodnej byl, nechal mi Mega Miniona. To se cení. A nechal mi vlastně Hograidera, člověče, on mi toho nechal víc, než jsem si myslel. Tak, let's go, doufám, že nemá skeletony žádný. Armu nemá, výborně. Vím, že se moc nekoukám do té webky, omluvte mě. Tak. Dobrý. Mám tam poslat, to nemůžu, jeden, už jsem se, že ten jeden Fire Spirit skočí, to by dopadlo líp, všechno. Tak, ale on půjde Royal Giant. Takže tu furnejsku tentokrát vystrčím trošku. Je, on došáhne, když, jestli je chytrej, tak dá Royal Gianta přes řeku. Jako do prostředka, protože on došáhne, že jo. A jestli není chytrej, tak to dá normálně dopředu. O, tak je chytrej, dobře. Jsem ho chtěl trošku podcenit. Počkáme, až položí třeba ice... Ne, prosím. Lidi, tak jak jsem říkal, že tohle to může napodobit stream. Tak tady máte perfektní napodobeninu streamu. Opravdu, jak jsem říkal, že můžeme napodobit stream, tak teď ho máte perfektně napodobený. Co zkouší? Love the lock. Dobrý. Tak jo lidi, back in the game, jak se říká. Tak jo, let's go. Hodím tady lock, nevím co tím všem můžu lognout. Ale log byl skvělý. Když tak fireballku mám připravenou na tu druhou stranu, lava papy to zvládly. Takže pecka. I přes tenhle obrovský výpadek, kvůli kterému jsem přišel vlastně o celou towerku, to zatím nevypadá zas tak špatně. Ale on mi možná půjde po třech. Ne, nejde. Tady vždycky nějak tak něco předpovím, že? Tak se to nestane. Že by druhá lava, pojďte! Tak tohle nevím, jak ustojí. Krásná fireballka, tohle to už by ustát neměl. Neměl by to ustát, a jestli jo, tak... Tak jsem v prdeli. Nebojte, tentokrát sem dám tu furnace. Tak, dobrý. Lidi, není to tak špatný, jak jsem si myslel, já jsem mu tam ten push celkem rozdrtil. Fireballku nemá, že? A teďka už bych mohl, teďka vlastně udělám něco ve stylu tohohle z toho, že good game. Tak. Já jsem idiot, to není možný. Nemá žádný distract, tohle, teď tam hodí minion, teda skeleton armu. Kriste pane, já jsem fakt ve jméno úplně neskutečný. No asi ten lock si dal teda taky jako na čas, ale dobrý, tak 3 hry, 3 výhry, ale dělám opravdu hlouposti, jo, že tohle to bych dělat neměl. Takový to zakřiknutí good game je fakt nejhorší, co můžete udělat. A taky je to celkem trapárna, jo. Ale zatím 3-0. Lambra, co tady? Lumberjack a Minion Horda, to vypadá dobře. Určitě tohle, ať to nemá zase tak jednoduchý s mojí minion hordou. Barel, necháme ho, on bude mít hodně takový budovadek.
Doufám, že mi dal nějakou tank troupu, nedal. Nedal, máme tady ale balon, máme tady vodně ještě graveyard. Vím, že s graveyardem by se mělo čekat až do prodloužení, ale já jsem taková hloupá svině, no. Takže to uděláme následovně. Ups. Pojď balón. Pojď, pane balón. Dobrý, jako zabilo to hodně věcí, no, ale jako mohlo to být lepší. Na to, jak drahý ten push byl. Lidi, on, já mám sakra dobrý deck, podívejte se, co všechno tady mám proti tomuhle týpkovi. Co takhle barel? Myslíte si, že má rád barely? Jop, má rád barely. Taky to dopadlo dobře tady. Jú, už staví. Já nemám co zahrát. Jako možná Minion Hordu jsem mohl zahrát. No to nevím, jestli by byl nejlepší nápad, ale teď nemám co hrát. Teď už mám co hrát, takhle, takhle to udělám. Já nevím, co on má proti, on má Zep, že jo, ale jestli použije Zep, tak jdeme Goblin Barrel. On si Zep nevypoužije, to on neudělá. Víte co, já udělám tohle, teď jsem tam chtěl dát Poison. Dobře, tak na ten není elixír. Uvidíme, jestli se vyplatí ho tam hodit. O, měl jsem ho tam hodit už předtím, že jo. Tak, Zep nevypoužil, takže na Goblin Barrel je připravený. Zkusíme to takhle, on má Ice Wizarda a co on tam ještě předtím měl. On si postavil tohle, ale má Elixir Collector. Vážně. Tak to jsem si od toho sliboval víc teda. On teďka bude mít během chvilky, možná už teď, bude mít elixírovou výhodu a to je pro mě špatný. Možná když udělám tohle z toho, myslíte si, že se trefí se Zepem? Ne, zahrál to tak jako zvláštně, no. Tak, teď schválně, v jaký situaci použije Zep? Teď jsem udělal hodně, hodně prazvláštní, no je jasný, kde použije Zep, že? Dobrý, to byl poměrně špatný push. Ale hlavně, že jsem řekl dobrý, tak to je dobrý. Tak, tohle by mohl být konečně úspěšný push, podívejte se lidi. Nakombinoval jsem to úplně skvěle. Balon pod ragem, tohle stavěc pod ragem a jdeme. Jak to udělal? Já nevím. Odpovídat si na vlastní otázky mě taky baví. Já nevím, mám mu dát poison na ty dva kolektory? Já fakt nevím, co mám hrát. Já vůbec nevím, co mám hrát. Tak, teď sem dám poison, takovej chytrej. Teď se, ou, minioni pod ragem, počkejte, ne. On neměl Zep v tu chvíli. Já vůbec nevím, kde on si ho použil, ale Zep neměl. Tady už jsem si o tohle říkal prohru, ale není. Dobře, 4 výhry, 0 proher, jdem dál, video už má zase 20 minut. Vezmem si exíka. Co teďka? Dáme si archerky a potom mu celý ten jeho půjžní. Zničíme snad. Snad zničíme, no. Vezmeme si bombra. A teď by to chtělo nějaký tank. Oh, tak ale tohle mu nemůžeme dát. Tohle mu nemůžu dát. Nemůžu mu dát clone spell. To by měl až moc silný. Ale dal jsem mu minera. Ježiši Kriste, já jsem mu postavil tak skvělý deck. Já jsem mu postavil normálně Minion Horde. Nevím co všechno deck. No prostě jsem na něj hrozně hodnej. Já mám pocit, že exík nedává, jo dává, dobrý. On mi dal lighting. Tak, to je borec. Teď, ale jak on mi tam nemůže hodit minion hordu, takže... Teď jsem tam chtěl dát clone spell, ještě, že jsem mu tam nedal. On mi nechal golema, a jak jsem se bál, že nebudu mít žádný tank. Tak tankovat budu dneska hodně. A to jak do nádrže, tak do golema. Takže uvidíme. Nemám co zahrát. Mám sakra hodně drahý deck. Ale on je teďka bez elíku úplně stejně jako já. On mi nechal šípy, takže já mám proti jeho minion hordě a minionům a proti všemu mám šípy a ještě exíka. Lidi, tady ten týpek. To nebude mít jednoduchý. Bombra, to si myslím, že může stačit.
teď našetřit Ellie. Počkáme, až tam něco hodí. Tak, dobrý. Tak, podívejte se, jak já to šalamounsky zahraju. To si děláte prču. To jak, ježiš, ty šípy byly blbý, ale... Tak jako tak jeho towerka jde down. Jeho tadyhle ta budovka jde taky down. Yeah, King Tower se zaměřila správně, to je škoda. No, je to takový jakože pro oba, takový jako... Asi půjdu na 3. Půjdu na 3, protože tady to je boj opravdu o 3 hvězdy. On mě může dodělat Royal Giantem, já jeho golemem. Jdeme na 3. On proti mě nic nemá. Co bych mu mohl asi dát jako lighting, ne? Tak, dobrý. Tady to je opravdu boj o 3 hvězdy a je, ten boj je fakt zoufalej, ale jako... Tak, tohle ta věc teda mohla přežít. Tak, připravit šípy. Šípy připravit. Ježiš, to je, jak on to zahrál. Ne. Tak, to je v prdeli. Lidi, já nestíhám, on mě fakt dal na 2. Sundal mě na 2 a já s tím vůbec nic neudělám. Takže jako jdeme. Šup. Ty brďo, on mi tam dá ještě Royal Giant, no tak to je konec. Já bych ho teďka tak úžasně porazil, opravdu. Ježiš, ten by šel teďka tak strašně dolů. Ale bohužel nic, no. S časem nám to nevyšlo, takže 4 výhry, první prohra. Tak, ta první prohra mě teda mrzí, ale co se dá dělat? Oh, jednoznačně Royal Giant. Jednoznačně Lighting. Necháme ho hrát X-Bow deck. Vezmu si tohle sto. Jednoznačně lock. A teď jsem si vytvořil opravdu parádní, ale opravdu parádní Royal Giant deck. Takže hrajeme proti elementu 8. On mi dal... Ježiš, tak to je chudák. Já jsem mu tam nechal X-Bow. A on mi dal prince, mini peku, baby dragona, ice wizarda. Tohle to až spojím s Dark Giantem, ty vole, Royal Giantem, tak to je. Ale on jako má taky asi dobrý plán, jak tak vidím tady. Teď položí X-Bow. Ne? Ok, tak on se rozhodl jít takhle. Tak Prince šel na smrt tady, to mě štve. Tak teď jsem to mohl distraktnout Royal Giantem, že? Tak to udělám teďka, takhle X-Bow distraktneme, tak. Tak, připravit tohle. Tak, to je v prdeli. Takže víme, že má tuhle tu věc, tak snad. To si děláte prdel. Tak tohle z toho video nebude mít hodinu, opravdu ne. Nebude. Ten miner byl tak strašně dobře zahraný, ty mu to úplně všechno tady. On má vičku, on má všechno, já tam nemůžu jít teďka. Tak nic, jdem tudy, nemám zase nic, nemám zep, nemám... Hraje dobře, hraje sakra dobře. Jako to je hezký, že jsem si tady načel dvě towerky u něj, ale... Teď kudy on půjde X-Bow, že jo? Já nemám vlastně, jsem zjistil vůbec nic proti jeho... Proti jeho minion hordě, že? Pojď, mini peka! Ještě jednu, tak a teď ještě jednu. A jsme zachráněni, stačí lighting. Tak to je pecka, a to jsem si ještě načal jeho towerku tady. Tak, miner zase, že jo? No jasný. Uf, dobrý. Přihodí tam něco? Tak to už nelighting. Pojď, zaměř se, dobrý. Ty vole. Tak ale já jdu teďka dolů. Ten poison je tak strašně killing. A
Kdyby ten... Tadyhle stavěc teďka. To je špatný. Když do komentářů mi můžete pochopitelně napsat váš výsledek, jak se dařilo vám, jak vám to šlo. Co jsem hodně viděl, tak tadyhle ta challenge, prostě hodně lidí posílalo screenshoty, jak dali 12 výher a všechno. Já se teda nemám vůbec čím chlubit. Inferno... Dáme Inferno, pro jistotu, nikdy nevíme, že? Vičku. Vezmeme si miniony, i když nevím, jestli jsem udělal nejlíp, a tady je rozhodně bowlera. Tak. Kde hrajeme? To je nějaká nízká arena tohle. Good luck. Tuhle arenu už si vůbec nepamatuju. Vůbec to ani... Jestli to není ona, jestli tohle není ta jungle arena právě, že? Ale myslím si, že není. Další X-Bowler. To už tady ale dneska bylo. To už není original. Tak, počkat, on mi tam ještě teďka hodí nějakou malou sviň. Nehodil? Dobře, tak jdem balon. Balon! Tak, bum. On má... Mega miniona. No jo, přesně tohodle. Šmejďáka. Balon se tam dostane. A vybouchne. A tohle z toho považuji za úspěšný push. On mi nechal mortar. Takže tam měl na výběr mezi X-Bowem a mortarem a mě nechal mortar. Asi bych udělal to stejný, jako taky bych si asi nechal tuhle věc. Tak, teďka tady vzduch, že jo? Bomber. Oh, dal si ránu. To je blbý. Tak, teďka určitě takovýhle mortar. To se takhle hraje, opravdu proti tady těmhle budovám, který fakt jakože pruděj. Dobrý, zaměřený jsme. Jsme zaměřený. Takže o tohle se mortar postará. Zanedlouho, pochopitelně. Ještě že jsem nedal... Já jsem zase chtěl sem dát bowlera úplně jinam než... Tak ten Ice Spirit byl zbytečný. Tak, paráda. Teď nevím, jestli mám mít balon. Ale asi nepůjdu. Nebudu balon. Mega. Hele, jestliže šla mega semka, tak jdeme tudy. Tak, to teda nevím, co bylo tohle za plán. Já jsem úplně zapomněl, že balon. Tak balon se zaměřil nádherně teda. Ten tam rozdrtil X-Bow a jeho towerka jde dolů teda. Tak, to se mi líbí. To se mi hodně líbí. Na tři nepůjdu. Na tři hvězdy nemám. Postavíme si mortar. A tak teď jsem to zahrál debilně. To bylo hodně blbý. Dobrý, mortar pomohl. On půjde barbary. Ne. Tak prý ne. Tak, teď by to chtělo miniony na tohle mega miniony. Aha, tak on se rozhodl, že si radši zkusí schodit moji další towerku. A tu taky schodí. OK, ale furt je to 2-1, takže... Ty vole, tak to je hodně v prdeli. Ne, dobrý, tohle ustojím, tohle bych měl ustojit, jsem chtěl říct. Dobrý, tak jo, 5 výher, 2 prohry. Je to blbý, ale pokračujeme. Video má v tuhle chvíli už půl hodinu, já se obávám, že mi nepřežije webka. Lidi, jestli mi nepřežije webka, tak se omlouvám a myslím si, že k tomu dojde velmi brzy. A nebo bych prohrál teďka tuhle tu následující bitvu a měl bych to jednodušší. Ice Golem, Mega Minion. Barel, protože on by mi mirroroval barel, to by nebylo dobrý. Gobliny. A vytvořil jsem si teda asi celkem blbej deck, doufám, že mi tam nechal nějak... Takže já hraju Miner deck. A ten je ale hodně zajímavý, tady ten deck. Počkat. Ty brďo lidi. Tak tohle to je krut. Tak tenhle týpek byl hodně vystrašený, když tam hodil Inferno. Nechal mi mušketu, tak to je krásný. To je krásný proti tomuhle giantovi. Potom tady mám hodně ještě... nějaký věci. To už teďka zase nebudu jmenovat, protože bych se do toho zamotal. Dobrý, tadyhle stav je zde dolů. Tak ta princezna byla hodně povedená, chlapče. Ta se ti fakt povedla. Jako...
Zatím to nevypadá, že tady ten týpek umí jako úplně hodně hrát. Že tady dělá velký chyby. Velký. Během těchhle pár vteřin. Mušketa ještě rána? Nestihla. Dobře. Zahrajeme poprvé Dart Goblina. Ten má taky pěknou damage. A myslím si, že už by se o tohle mohli postarat, než tam dojde. Jo, tak to bylo úplně přesný. Dobře. Tak ten to dodělá. Ne, nenechal mě. Co taková nouta čičela, jestli to znáte, tak to je takový to, že se vám týpek nesmí dotknout tavorek. Takže přesně to, co se teďka nestalo. A tak teďka už je dolů ten týpek. Bum! Nevím, proč jsem řekl bum, ale tavorka je dole prostě. Tak. Mega miňáč. Miner. A jdu asi zkusit druhou towerku, protože nevím. You have a new clan mail z Clashka. Z Clash of Clans. Tak tady ten týpek je hodně v prdeli. On mi nechal úplně mušketu na towerce, tak to je celkem týpek. Ne? Mám hrozně silný deck proti němu, jako já hrát ale to, co hraje on, tak bych nedal vůbec nic. Ten týpek se dostal opravdu do blbý situace s hodně, hodně špatným deckem. On možná nehraje ani až tak špatně, ale prostě tohle to zahrál fakt strašně debilně. Má prostě špatný deck na mě. Ne? Já mám strašně, strašně, strašně velkou výhodu proti němu. Že já mám vlastně úplně všechno na to, co on nemá. Ne. Dobrý, na dvě hvězdy to nevypadá, ale 1-0 tam bude určitě. Protože s tímhle tím už asi nic neudělám. Já jsem řekl, že neudělá, proč mi tam na té towerce bylo tak málo hitpointů? Ale dobrý, to bych ho ještě dodělal na minerem. Tak jo, pátá nebo šestá výhra asi a druhá prohra, takže... Zatím dobrý. Nebo dobrý, já jako nevím. Teď asi mám opravdu hodně nudný komentář posledních 10 minut, já vím. Nebuďte na mě za to zlý. Wizard. Dal jsem mu Baby Dragona, takže vezmeme Prince třeba. Royal Giant, rozhodně. Řekl jsem rozhodně a potom jsem nad tím přemýšlel chvíli, ale dobře. Giant Skeleton Royal Giant combo. A tak to je v prdeli. Pošleme Giant Skeletona, uvidíme jak zareaguje a případně mu na to já zareaguju. A mám ještě raket vodní, dobře. Případně mu na to já zareaguju. Lidi, ukážeme mu, že to myslím fakt sakra vážně. Já ho nesmím nechat si tam něco, ty krávo, postavit. Je na towerce, tak to je pecka. Tak, teď jsem ho odrovnal, ale úplně jako maximálně tady. Tady jsem ho úplně odrovnal. Tak jeho towerka jde skoro dolů. Aha. Tak ten jeho grader není úplně v pohodě. Tak ten jeho miner není už vůbec v pohodě. Ale jo, dobrý. Zep. Bombác. Já jsem zvyklý na svůj silný zep, že jo, z multiplayeru. Dobře. Furt jsem na tom nějak tak líp než on. Ne o moc, ale on, neříkej mi, že mi ho... Já vím, že třeba neměl vůbec nic, co může hrát, ale jako nechat mi ho jen tak dostal hodně tak. Wizard. A teď to tankovat. Ale čím, já nemám na nic elite. A tak on mi chcípl, takže zbytečná snaha. No. Tak teď to bude dobrý. Bez toho mýho Wizarda. Tak teď to bude fakt dobrý. Ale jako zase, mě tady stačí teďka... Ups. Já tady postavím Furnace na tuhle stranu. Už jsem myslel, že mi to tam zase nechá dojít. To už jsem si to jakože... Pojď. Yes. Tak a teď sledujte raket, o který on neví. Jo. Počkáme, až vysadí třeba Baby Dragona. Tak hitneme lávu. To je taky hezký. Možná teda.
nehitnu, ale Taurka je dole, takže pěkný. On mi nesmí zabít mýho Wizarda. Víte co? Počkám, výborně, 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 pojď. Pojď, pojď, jdem na tři, jdem na tři, jdem na tři. To byl dobrý nápad jít na tři, protože teď se koukejte, týpek s tím neudělá už vůbec nic. Tu krávo, tak já jsem to měl ale těsný. Mě zbylo, na hlavní taurce mi zbylo něco kolem 600 HP, takže... Wow, ale sedmá výhra, no na to, že jsem měl 4 výhry, 2 prohry, teď si to držím celkem pěkně. Já nevím. Dám si Spear Goblina. Já nechci mít moc drahý deck. Tohle... ten deck bude nakonec drahý jako kráva. Nechci mu udělat úplný air deck jako z toho. Ty vole, ale tak teď mám jako těžký výběr. Vezmu Bowlera, on je dobrý. Jako nechat mu tam... To by měl až moc dobrý deck, kdybych mu tam nechal Bowlera. Good luck. Inferno Dragon a Lightning Spell a ještě Ice Spirit od něj. Tak to je, to mi tam namíchal hodně dobře. Tak, teď jenom počkáme. Přilož ještě něco, pojď, buď tak hodnej. Třeba Knighta, cokoliv. Počkat, on mi dal ten Lightning. Takže nezaútočí, to bylo jako jasné. Tak, ale já přijdu tady o prdel úplně. Maximálně. To jsem ten lighting teda mohl i snad vyhodit na tom začátku. Tak dobrý, tady si nedal hit. Tak dobře, takže teďka takhle. Takhle. Tak to vypadá dobře. Tak a teď si máš musket. Ice Spirit za to a týpek jde do prdele. Doufám. Já jsem to zase sakřekl. Ale aspoň, že jsem mu zabil toho Wizarda, ale jako nevedeme vůbec. Víme, že má Graveyard, takže... Baby Dragon, Dart Goblin, cokoliv. Vlastně já jsem nějak tak učinil objev, že Dart Goblin stačí téměř úplně spolehlivě na to, aby se postaral o Graveyard. Spolu s Towerkou, pochopitelně. Protože to je jako úplnej... To je vrah Graveyardu tohle. Tak, Bowler. Když by tam něco poslal, tak mu tam dám ten Lightning, ale takhle ne. Jestli tam hodí jenom toho Wizarda, tak mu ten Lightning dám. No, to je v prdeli. Jo, tak to není v prdeli, to je úplně super. To je úplně super. Už zase není. OK. Tak ten Bowler ho mohl dát úplně na jinou tower, na jinou stranu, to by bylo pěkný. To by se mi asi líbilo víc, teď on půjde Grave. Tak, co tady? Modráka? Ještě, že mi to netrefí. Vidíte toho? Vidíte toho Dart Goblina, to je neuvěřitelný. Tak možná, že se o to postará dokonce i spolehlivě. Na tohle jsem čekal, on mi tam furt přikládá. Kam jsem jí šoupnul tu mušketu, to není možný. Pane bože. Ta mušketa tam vůbec neměla jít. Pojď. Tak, ta worka jde dolů, moje. Tak, dámy a pánové, tohle je konec tohle z toho videa. Já vám teda děkuju, že jste se na ně koukali. Pochopitelně otevřeme si tu čestku, ve které by mohl být alespoň jeden epic. A když nad tím tak přemýšlím, tak poprvé jsem dal těch 7 výher vlastně, že jo? Jak jsem vám tam ukazoval. Takže jsem úplně ve stejné situaci, přes tu sedmičku se zřejmě nepřehoupnu. 30 karet, z tohohle nemůžem čekat ani epic, taky že mi minule nepadnul. Tak, buď common nebo epic. Tak dámy a pánové, podívejte se. 3/4 hodiny tady pro vás točím video a tohle místo. Pro tohle jsem se snažil. Pro 3 vizády 22 milionů 5... Tesel a 720 goldů. Já vám teda děkuju, že jste se koukali. Opravdu, do komentáře mi hlavně písněte, jak se dařilo vám, a jestli se vám líbilo tohle to dlouhý video, to nesestříhaný, anebo jestli radši máte to sestříhaný video, takový to opravdu s těma timelapsama, který je kratší. Tyhle ty dvě věci mi teda napište a
Já se s váma loučím, těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně. A snad někdy příště, čau. Ty vole.